dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. V armádě důstojník nemůže být bez vysoké školy a máme všechny pozice řídícího letového provozu jako důstojnické. Musí umět řídit letadla na větších rychlostech přiblížení při specifických manévrech. Je dobře pro toho člověka, když ví, jak to ze vzduchu minimálně vypadá. Může velitel rozhodnout, že se řídící proletí Gripenem nebo letounem L-159. Náborový podcast Armády České republiky Do armády. Hostem tohoto podcastu je podplukovník Karel Kolísek, náčelník oddělení řízení letového provozu a služeb letectva velitelství vzdušných sil. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Pane podplukovníku, co si máme představit pod pojmem řízení letového provozu? Tak řízení letového provozu je služba letectva. V podstatě vznikla postupem času díky houstnoucímu letovému provozu na světě obecně, v Evropě samozřejmě u nás. A vznikla proto, aby byla udržena nezbytná míra bezpečnosti ve vzduchu. A řízení letového provozu slouží k tomu, aby zabraňovalo srážkám letadel ve vzduchu i na zemi a zabezpečovalo ekonomický tok letového provozu v přiděleném vzdušném prostoru, v prostoru zodpovědnosti. Čím se liší řízení letového provozu v civilu a v armádě? No, to není úplně jednoduchá otázka, protože v posledních letech se probíhá takzvaná integrace, to znamená, my se snažíme civilní a vojenské letové řízení letového provozu pokud možno co nejvíc sjednotit, aby tam ty rozdíly nebyly. Samozřejmě rozdíly jsou v postupech létání a služby naše vojenské se tomu musí přizpůsobovat, musí umět řídit letadla na větších rychlostech přiblížení, při specifických manévrech. Máme tam v těch vojenských vzdušných prostorech máme větší komplexnost provozu, to znamená větší rozdíly v rychlostech, to znamená máme od pomalých letadel, které létají letecký výcvik, až nebo základní letecký výcvik, kde se na to musí brát ohled, až po rychlá letadla, která mají potom přednost, takový hotovostní letouny a podobně. Takže v tom je ten základní rozdíl, protože v civilním řízení letového provozu jsou všechny lety vstupující do těch řízených prostorů svázány poměrně striktními pravidly a toho řídícího, řekněme, tolik nepřekvapí. Když to u nás jsme trošku volnější v těch pravidlech, dovolíme těm pilotům více, ale musíme být na to zase připraveni a musíme být schopni o to rychleji reagovat na to, co dělají. Je to jako na sjezdovce, že třeba rychlejší lyžař má dávat pozor na toho pomalejšího? Je to tak, je to ve vzduchu, ta pravidla zase za těch 100 let létání, nebo 120 let už v tuhle dobu létání se postupně doplňovala, ale ano, ten v podstatě, kdo je rychlejší, má výkonnější motor, výkonnější stroj, tak dává pozor na to, aby nesrazil a neohrozil ty ostatní. Dá se tedy všeobecně říct, že vyberete ohled na ten civilní provoz? Když jsme v našem vojenském prostoru, ono je to trošku komplikovanější, protože to členění vzdušního prostoru je podle jeho využití. To znamená, tam, kde víme, že se ta vojenská letadla budou s civilním provozem potkávat, tak tam se snažíme dodržovat striktně pravidla GAT, to znamená General Air Traffic, a snažíme se dodržovat stejná pravidla, jako dodržuje civilní provoz. To znamená, tam, kde očekáváme, že se budou potkávat, tam musíme dodržovat stejná pravidla. A piloti jsou tak cvičení, řídící taktéž. Jak často se můžou potkávat civilní letadla s armádními stroji? V podstatě neustále, protože všechna vojenská letiště, tam v dnešní době, že máme náměšť Čáslav, Pardubice, Kbely, tak mají kolem sebe řízený okrsek a koncovou řízenou oblast a tyto prostory jsou přístupné pro civilní letový provoz rovněž, to znamená všichni, kteří chtějí proletět tímto prostorem, když se přihlásí na tu službu řízení, tak tímto prostorem prolétají a my zajišťujeme dekonflikci od toho vojenského provozu taktéž a v podstatě dostanou tu službu plnohodnotně tak, jako by byli v jakémkoliv civilním koncovém řízeném okrsku nebo koncové řízené oblasti. Dá se tedy říct, že například dopravní letadla se můžou potkat s vojenským provozem při vzletu a při přistání, protože pak využívají letovou hladinu, dejme tomu 10 000 metrů. I tam létají armádní letouny, nebo pak už se v té cestovní hladině už se civilní provoz s armádním nepotká? Části vzletu a přistání na letišti to samozřejmě nastat může. Tady by to byl opačný případ, tady to může být, že třeba vojenské letadlo plní nějaký úkol poblíž civilního letiště a tím pádem je v civilním vzdušném prostoru a tam se tady tato civilní dopravní letadla můžou potkat s tím vojenským provozem, ale to je zase v zodpovědnosti těch civilních řídících letového provozu, kteří jsou odpovědní za ten daný prostor.
na hladinách, potom ve velkých výškách, pravděpodobně už jen s hotovostními lety, lety hotovostního systému, tak jak známe stroje z Čáslavské základny, které plní tyto úkoly v rámci takzvaného NATINAMS. To jsou úkoly, kde ve chvíli, kdy se odchýlí nějaký let z plánované trati, neodpovídá, mohl by tam být podezření na nějaký teroristický čin, nějaké ozbrojené převzetí toho letu na palubě, tak v tu chvíli k ním startují právě ty hotovostní letouny a to je snad jeden z mála případů, kdy na těch cestovních hladinách se mohou s tím vojenským provozem potkat. A nebo když se ten vojenský letový provoz vrací z nějakého nácviku v omezeném prostoru, který je přímo pro ten nácvik vyčleněný, tak nemusí být přímo u té dané základny. To letadlo může z dané základny vzlétnout, na hladině přiletí do konkrétního prostoru, bloku vzdušného prostoru, který je vyčleněn pro ten jeho nácvik, kde ho nesmí nikdo omezit při tom nácviku, a zase ve chvíli, kdy ukončí, vrací se zpátky na základnu a tam opět letí v hladinách, kde se může s civilní dopravou potkat. Takže dá se říct, že jde o ozbrojené stíhací stroje. Ano, je to tak. Jak často se to stává, takovýto kontakt? To je poměrně běžný kontakt na těch právě přeletových tratích z těch omezených prostorů na vojenská letiště. To může být klidně denně. A jak často vzlétá stíhačka k odchýlenému letu? No, tady bych nechtěl úplně lhát, ale v té frekvenci jednou měsíčně to bude. To znamená, těch 12 letů za rok si myslím, že proběhne. Takže následujte mě. Není to úplně následujte mě, do toho vám skočím. Je to tak, že většinou, když třeba ono k tomu dochází tady ve 100% případů naštěstí, ke kterým se letělo až dosud, tak je to proto, že si piloti toho dopravního letounu zapomenou přiladit rádio na tu konkrétní službu, které by se měly hlásit. A ve chvíli, kdy uvidí takto ozbrojený stroj, nebo dva stroje, každý z jedné strany, tak si uvědomí, že něco udělali špatně a naladí tu správnou frekvenci, ozvou se tomu, komu mají, anebo potom na nouzovém kmitočtu hlásí teda, že došlo k pochybení z jejich strany a ono je to probere. Zmínili jsme tedy kontakty armádních strojů s těmi civilními dopravními. Dochází ke kontaktům i s jinými menšími stroji v jiných letových výškách? Samozřejmě může docházet, ale z důvodu bezpečnosti se snaží pilot většinou zvolit a plánovat ten let tak, aby se těmto kontaktům vyhnul, protože v podstatě v našem vzdušném prostoru, řekněme od země do výšky 10 000 stop, ať to zjednodušíme, nebudeme říkat úplně konkrétní čísla, 10 000 stop orientačně, což je děleno třeba asi 3 km nad zemí, tak tam je takový svobodnější vzdušný prostor, kde můžou letadla bez letových plánů, můžou tam letat závěsné kluzáky, říká se tomu obecné letectví v podstatě. A tam sice funguje letová informační služba, kde let, který se na tu informační službu nahlásí, může dávat svoji polohu, dostává potom zabezpečení, takzvaný alerting service, to znamená, když se někde ztratí, tak po něm po určité době je vyhlášeno pátrání a podobně, ale nemusí. Takže ta povinnost tam potom není v téhle části vzdušného prostoru. A tím pádem ve chvíli, kdy tam vojenský let, například Gripen, který je poměrně rychlý, vletí do takového prostoru, tak je pro něj poměrně náročné uplatňovat takovéto pravidlo vidím a vyhýbám se, protože některé ty stroje a zařízení létající jsou těžko viditelná, takže ten pilot raději využije služby toho řízení letového provozu vojenského, přes kterou z koncové řízené oblasti nastoupá a přechází na hladině v třídě vzdušného prostoru, tam, kde mu zabezpečuje civilní řízení letového provozu opět služby. Na této hladině potom přelétne do pracovního prostoru, ve kterém potom provádí výcvik a stejným způsobem to funguje naopak. Takže díky těmto službám on ze sebe v podstatě setřese tu zodpovědnost za to, aby si těm srážkám musel vyhýbat sám, ta služba řízení letového provozu mu ty rozstupy zajistí. Jaké musí mít předpoklady někdo, kdo se chystá řídit letový provoz? Předpoklady jsou, to je taky otázka, na kterou se snaží odpovědět spousta lidí v dnešní době, protože když ať civil nebo voják nabírá řídící letového provozu, tak kdyby to úplně přesně věděl, tak by to bylo fajn, protože máme poměrně drahý výcvik a věděli bychom, že toho člověka vždycky vycvičíme. My máme samozřejmě nějakou představu o tom, co ten člověk má umět a jaký by měl mít vlastnosti. To je taková ta rozhodnost, neměl by snadno podléhat stresu,
když se kolem něho děje něco závažného. Je to podobný třeba jak u zdravotníků a záchranářů, ten člověk musí mít v hlavě nějaký nastavený postupy, který bude dodržovat, aby neudělal chyby. A ten člověk musí být komunikativní, protože pracuje v týmu, nepracuje tam sám, to znamená, musí mít nějakou schopnost práce v úzkém kolektivu, kolem něho jsou většinou tři další řídící jenom na tom letišti, na kterém pracuje, plus musí být schopný neustálé koordinace právě s tím civilním partnerem, protože mu předává, přebírá lety a všechno musí být provedeno podle přesných postupů právě proto, aby si všichni rozuměli, když předávám let, kam letí, co se od něho očekává, aby ten protějšek dobře věděl, co může čekat a aby nedošlo právě ke zblížení nebo nějakým kolizím toho letového provozu. Takže tohle to všechno ten člověk musí mít v sobě a dobře artikulovat, aby mu bylo rozumět po rádiu, protože lidé, kteří třeba zadrhávají nebo mají nějaký problémy s tím projevem, a jako může to zdát úsměvné, ale v dnešní době třeba generace mladých lidí, kteří jsou hodně na mobilních telefonech a jsou zvyklí především komunikovat písem jakoby SMS službou nebo po Facebooku nebo pomocí moderních sociálních sítí, hodně píšou, ale mají problém potom mluvit. A když je dostaneme do výcviku, tak se stane, že ani tu běžnou frazologii, kterou se musí naučit potom pod tím tlakem, nejsou schopni používat ani po delší době toho výcviku. Takže je to i tohle. Je důležitější schopnost improvizace anebo nějakého striktního dodržování daných pravidel a postupů? Ta schopnost improvizace samozřejmě důležitá je, protože ne vždy budete mít ty situace podle toho, jak se dají očekávat nebo kterých je většina v tom vzduchu. Ale na druhou stranu na úplné improvizaci není moc čas, takže ten člověk, když se naučí nějaké základní postupy v tom svém prostoru zodpovědnosti, tak většinou je dodržuje a ta improvizace je opravdu pro zvláštní případy. Ale musí mít taky, samozřejmě. Musí to být člověk schopný rychlého logického úsudku na základě situace, která v tom vzdušném prostoru je. Dochází během té komunikace s ostatními řídícími vyloženě k domluvám ve stylu, kdo koho kam pošle? Jo, to je ten princip. Je to princip toho, že jsou samozřejmě dány přímo body předání těch letů, ty jsou předem definovány v koordinačních dohodách, to jsou dohody mezi jednotlivými stanovišti, které poskytují ty letové provozní služby a ty, na základě těchto dohod potom probíhá veškerá ta koordinace. A mají už v tu chvíli třeba dáno, že když to řeknu laicky, že někdo letí zleva, dalšímu řídícímu leteckého provozu letí někdo z jeho strany zprava, je dáno, kdo se v jaké výšce třeba vyhne, že z levé strany letí spodem a z pravé strany letí vrchem, nebo se v tu chvíli domlouvají, kdo koho kde mine. Jsou dány hladiny, jako výšky, na kterých se létá jakoby všechny kurzy na východ a všechny kurzy na západ, to znamená všechny letové hladiny pro lety, které letí jakoby na východ, jsou liché, na západ potom sudé, to znamená, že už tohle je jakoby procedura nastavená, která zabraňuje těm srážkám, aniž by to letadlo bylo pod službou řízení toho provozu, aniž by tu službu dostávalo. Ve chvíli, kdy má, tak se to nemusí úplně striktně dodržovat. Samozřejmě to přebírající stanoviště dostane od předávajícího tu hladinu, na které ten let je. A to přebírající stanoviště si může říct, na které hladině ho jakoby chce podle toho provozu, který má zrovna ve svém prostoru zodpovědnosti. To, co jsme se bavili, to předurčení hladin východ-západ, je potom pro spíš lety, které nejsou předmětem služby řízení letového provozu. Takže k nějaké rozmíšce mezi řídícími letového provozu by dojít nemělo? No a nedochází, ale samozřejmě stane se, když je člověk na určitém stanovišti pod nějakým konkrétním stresem, má to hodně a někdo se mu tam snaží natlačit další let a třeba není ochoten akceptovat to, že on teď momentálně ho třeba nemůže převzít. Jsou jako takové chvíle, kdy potom se musí dohodnout a jeden musí, a ten samozřejmě, když přebírající řekne, že ho nepřevezme, tak ten předávající se ho musí podržet a předat ho až ve chvíli, kdy tam samozřejmě to místo má, ten prostor pro ten let. Do armády. Podcast Armády České republiky. Jak probíhá výcvik a školení budoucích řídících letového provozu? Už jsme to malinko nakousli, jaké musí mít vlastnosti, ale jak tedy konkrétně probíhá ta výuka? Výcvik je poměrně zdlouhavý, ale asi ani oproti ostatním odbornostem v armádě nebo kdekoliv jinde to nebude překvapivé. Ti lidé nastoupí do 15 letecké školy, to je zařízení, které nám zabezpečuje civilní podnik řízení letového provozu, státní podnik České republiky.
a to je jejich letecká škola, která je certifikovaná Úřadem pro civilní letectví. Ty lidé v této letecké škole zahájí výcvik takzvaným základním výcvikem, teoretickým, to znamená, když my znáborujeme člověka z ulice, který má zájem o tuto službu, tak projde všemi zdravotními, psychologickými testy a tak dále a tak dále a potom zahájí výcvik na této letecké škole, která je na terminálu na Trojce tady v Praze na Ruzyni a tam jsou dokonce kurzy, které jsou smíšené, že vojáci a civilové tenhle základní výcvik můžou dělat dohromady. Je to balíček teorie, který ten člověk do sebe dostane zhruba za 3 měsíce, aby měl ten teoretický základ na tuto službu poskytovat a potom po tom základním výcviku následuje kvalifikační výcvik a to je, jak bych to zjednodušil pro neodborníka, je to soubor cvičení v podstatě už na tu tematiku řízení letového provozu, kde se zjišťuje, kolik toho ten člověk zvládne té zátěže. A v mezinárodní instituce, v Evropě je to Eurocontrol, nastavil nějakou hladinu, kterou ten člověk musí zvládnout a ve chvíli, kdy tuhle hladinu zátěže zvládne, tak dostane takzvaný rating, takzvanou kvalifikaci a od té se potom může odpíchnout potom na místní výcvik na konkrétním letišti nebo konkrétní stanoviště. Ten výcvik kvalifikační, ten rating je v podstatě, to můžete představit jako takovou počítačovou hru, kde ti lidé od úplně základů na vedení řízení dvou letadel, tak aby se někde nepotkali, se jim postupně hladinově zvyšuje úroveň a po určité množství cvičení se zhodnotí, jestli ten člověk může pokračovat dál, jestli to zvládal, pokračuje dál a je to takový, dostaneme level 1, level 2, mid check a potom teda final check a to je, kdy se řekne ano, tenhle člověk má předpoklady na to být řídícím letového provozu na nějakém se stanovišti, které tady v České republice máme, vojenském nebo civilním. Takže když řeší ten adept nějaký takovýto příklad, modelový, laicky řečeno, má to jedno řešení, anebo to má paletu nějakých řešení, z kterých třeba i ten komisař nebo ten hodnotící pozná nějakou úroveň talentu a schopností toho, kterého adepta? Řešení tam není jedno, to určitě ne, těch variant je hodně, ale jsou tam ty základní dvě hodnotící kritéria a to je, že ten člověk musí dodržet pravidlo určitého rozstupu těch letadel od sebe, nesmí je zblížit a musí držet určitou ekonomičnost tohoto toku. To znamená, nemůže na úkor toho, aby si ty letadla držel absolutně od sebe, aby náhodou nedošlo k tomu, že se mu někde potkají, nemůže je neúměrně zdržovat. A tady ty dvě pravidla jsou poměrně jednoduchá, ale dávají v podstatě jednoznačný klíč, jak toho člověka potom vyhodnotit. To znamená, buď to zvládá všechny ty aspekty, které se od toho daného cvičení očekávají, kde se hodnotí všechno, jako je frazeologie, právě o které jsme se bavili. Je to právě to, jestli tam nevznikl nějaký předpoklad, nějaké zblížení nebo předpoklad kolize těch letadel. Neřídí se tady jenom letadla ve vzduchu, ale i na zemi, to znamená, máme i simulátory na letištní řízení letového provozu, to znamená, tam ten pohyb na zemi se řeší nejenom letadla, ale i technika, palivo, hasiči, lidé, co sečou trávu na letišti a všechno, co s tím souvisí, aby tam k těmhle kolizím nedocházelo. A jednoznačně se potom dá vyhodnotit, jestli ten člověk to zvládl, to cvičení, nebo ne, kdy ten výstupní formulář toho cvičení je sepsaný tak, aby byl srozumitelný hlavně pro toho žáka, který si to potom přečte a zapíše, jestli souhlasí nebo ne, protože samozřejmě i jeho subjektivní pohled na to je důležitý. Měl by umět i létat? Je to výhoda. Je to výhoda. Je to tak, že nemáme to jako podmínku, ale je dobře pro toho člověka, když ví, jak to ze vzduchu minimálně vypadá. Proto my v armádě lidem, kteří nastoupí nováčkům na řízení letového provozu, zabezpečujeme nějaké vývozní lety. To neznamená, že pilotuje, ale sedí v kokpitu s piloty, buď dopravního letadla nebo vrtulníku, aby viděl, kolik má na té palubě práce, aby viděl, jak to z toho vzduchu vypadá, jak daleko je, když on je třeba ve třetí zatáčce na letišti a kdo je na finále a podobně, jak se dá posoudit, jestli bude na nějakém místě první nebo ne a tak dále a tak dále. S jakým vzděláním by měl vstupovat zájemce do tohoto výcviku? U nás je to minimálně bakalář, takže vysokoškolské vzdělání vojenský. U civilu je to střední škola, my tu podmínku máme danou, protože v armádě důstojník nemůže být bez vysoké školy a máme všechny pozice řídících letového provozu jako důstojnické. Mají vojáci zajišťující řídící letový provoz nějaké benefity v rámci armády?
Tak řídící letového provozu v rámci armády mají stejné benefity jako všichni vojáci. Tam se nedělají rozdíly. Samozřejmě, když vezmu ty nepřímé benefity, tak to je to, že je to pěkné pracovní prostředí, řídící nebo věž pro řízení letového provozu, a to prostředí je klimatizované, je to prostředí, kde je čisto, je to práce s novými technologiemi, to je taková velká výhoda tohoto prostředí, a stejně tak stanoviště pro přibližovací službu řízení. A výhodou je, že jste stále v kontaktu s tím létajícím personálem, to znamená, už jsme zmínili tu možnost jít se proletět, když je ten prostor, a je to vlastně takový vzdělávání obou stran, jak toho, kdo do tu službu přijímá, tak ten, kdo ji poskytuje. A nenapadá mě nic dalšího, říkám, všechny ostatní benefity. Je tam ta stabilita toho povolání, to třeba bylo vidět, a považuji to za důležitý zmínit, teďka v průběhu covidu, kdy armádní řídící letového provozu není samozřejmě tak dobře zaplacený jako civilní, ale byla tam díky tomu, že služba, která poskytuje řízení letového provozu u nás, měla velký úbytek letů, tak se jim nedostávalo tolik financí, který poskytování té služby v podstatě generuje. A byli nuceni propouštět i z řad řídících, což jako ta stabilita u té armády je, že armáda si ty lidi drží, pokud je to jenom možné, takže v nás se to jakoby vojenských řídících nedotklo. Je to jeden z takových příkladů, kde máme výhodu. Do jakého nejatraktivnějšího letadla si v rámci těch letů odborných můžete sednout? Dostanete se třeba i do stíhačky nebo? Je to forma odměny. Dá se to udělat, může velitel rozhodnout, že se řídící proletí Gripenem nebo letounem L-159. A v případě, že se účastní nějakých mezinárodních cvičení, tak to můžou být i jiné stroje, kterými na to disponuje, takže opravdu i tohle je možné, netvrdím, že je to běžné, ale je to možné. V jakém letadle jste vy seděl ze svého pohledu nejatraktivnějším? Mně se podařil let v Tornádu v německém, takže tohle byl můj nejlepší zážitek, no. Takže vrchol. Vrchol, přesně tak. Slouží v systému řízení letového provozu i ženy? Slouží. A dokonce si myslím, že jsme služba v armádě, která má to procento žen asi nejvyšší po meteorologické službě, protože my máme nějakých 40%, 30% až 40% by byl můj aktuální odhad. A že nám to vyhovuje ta práce. Řekl bych, že právě ta jejich schopnost zvládat ten multitasking, to znamená, někdo na mě mluví a já zároveň předávám informaci dál, beru telefony, řídím někoho, kdo je na zemi. Je to, řekl bych, že jsou v tom dobré. A čím to je, že třeba v jiných armádách je menší poměr žen? Ne, jinak řízení letového provozu obecně má velké zastoupení žen, jako všude ve světě. Je to taková profese, která je nebojová, to znamená, je to profese, která asi i víc táhne z tohohle pohledu a i už historicky byla taková přirozenější, protože ta žena nepůjde nikde s flintou do pole, ale sedne si opravdu na židli k počítači a bude poskytovat tuhle službu. Mluvím o tom historickém pohledu na tu roli žen v armádě. Dneska je to samozřejmě všechno jinak, ale už právě díky těm kořenům, že dřív to bylo už takhle, tak my to procento máme opravdu vysoké. Pane podplukovníku, na kterých letištích nebo posádkách armáda zajišťuje řízení letového provozu? Dělíte se i s civilisty nebo máte pouze svá vojenská letiště? Máme pouze vojenská letiště, i když ani to není 100% pravda. Máme v podstatě 3 letecké základny, to znamená Náměšť, Čáslav a Kbely. A máme jednu službu letiště, a je to v Pardubicích, a tam se dělíme s civilním provozovatelem, ale služby tam poskytujeme jako pouze my vojáci, takže je tam i civilní stojánka, lítají tam standardně civilní dopravní letadla, čártry, ale je to řízeno vojenskou službou řízení letového provozu. A já jsem tady trošku za celou dobu, co se spolu bavíme, zapomněl na velmi důležité stanoviště, které poskytuje službu řízení letového provozu, a to je CRC Stará Boleslav. A je to stanoviště, odkud poskytují služby radarový řídící bojového použití. A to je naprosto specifická služba, která zjednodušeně řečeno nedělá to, co dělá služba na letištích, že zajišťuje rozstup a snaží si ta letadla držet od sebe, ale z podstaty téhle pozice ten řídící dělá to, že navádí v podstatě ten vojenský stroj na ten cíl potom. To znamená, právě když jsme se bavili o těch letech se ztrátou spojení, nebo které se odchýlí od kurzu nebo od trati letového plánu, na které potom zlétá hotovost, tak to jsou ti řídící, kteří vedou tu hotovost na to letadlo, aby doletěli tam, kam mají, aby se s tím letadlem potkali bezpečně, aby mohli provést ten klíčový zásah. Takže to je stanoviště, které má své specifika, to sídlí ve Staré Boleslavi.
prolíná se toto pracoviště, nebo respektive pracovníci tohoto pracoviště i do těch běžných praxí, anebo mají opravdu pouze tenhle ten svůj specifický úkol? Proto říkám, že jsou to řídící letového provozu a nejenom jakoby radarový řídící bojového navedení, protože jejich služba je i právě koordinovat s tím civilním partnerem ve chvíli, kdy oni poskytují službu letounu v tom omezeném prostoru, ve kterém dělá výcvik, například když vylétává z toho prostoru, koordinují s tím civilním stanovištěm. Je to hodně, je ta práce velice náročná. Je to v podstatě řízení letového provozu s tím specifikem, že ještě navíc ten řídící musí znát veškerou taktiku toho létání, způsobem, jak potom by ten letoun měl být naveden na konkrétní cíl, zase tak, aby si ho případně ten, na kterého je veden, nevšiml, když je to potřeba a podobně. Používají se při tom řízení letového provozu speciální kódová slova, říká se jim Berviticus, tak aby, když je v otevřeném rádiovém vysílání, aby ostatní rozuměli, co si mezi sebou ten řídící bojového navedení vykládá s tím pilotem. Je to profese, která se liší od toho civilního řízení letového provozu mnohem více než ty naše stanoviště poskytující standardní přibližovací letiční službu řízení. Takže dá se říct, použiju laický příklad, já jako řidič s řidičským průkazem, jako kdybych měl ještě k tomu licenci, závodní licenci. Přesně tak, tomu. Je to tak. Jakože běžnou závodní licenci, anebo licenci na Formuli 1? Tady u toho bych si troufal říct, že i na Formuli 1. Je to specifická profese a těch věcí, který ten řídící bojového použití vykonává navíc a jinak oproti tomu letištnímu, je hodně. A musí znát a hlavně musí znát obě strany. Je to, jak říkáte. Tady bych to spíš přirovnal k tomu, že normální řídící letového provozu, ten, který poskytuje letiční službu a přibližovací službu, je takový policista s tou plácačkou na křižovatce, který říká, kdo kam má jet, aby se ta auta neposrážela. Kdežto ten řídící bojového použití je ten, který potom bude po rádiu říkat dalšímu policijnímu autu, jak má dohnat zločince, který uniká někde ulicemi a kde se zrovna nachází. A to bude takový příměr. Jak vypadá běžný pracovní den řídícího letového provozu? Běžný pracovní den, sloužíme 24-hodinové směny, to znamená ráno v 7 hodin ten řídící letového provozu přijde do práce, převezme si službu se vším všudy, to znamená musí převzít všechny informace od té předcházející směny, tak aby věděl, co se letalo, co se bude letat, co je zrovna ve vzduchu, jaká jsou omezení, kde, jaké prostředky fungují, nefungují, všechno, co má k dispozici ten řídící od zdrojů informací o meteorologické situaci přes radionavigační prostředky, které využívají piloti pro to, aby přiletěli na konkrétní místo, až po náhlé překážky ve vzduchu, dneska třeba drony a podobně, které mají někde nějakou činnost, to všechno si musí převzít. A ve chvíli to převezme, trvá to převzetí předání zhruba hodinu, ve chvíli se to všechno převezme, a potom usedá na to místo řídícího, konává tu práci tak, jak má, a mívá samozřejmě přestávky v práci, tak by si mohl odskočit na jízdce a podobně. Ten rozdíl zase vojenské služby oproti civilní je ten, že my máme na leteckých základnách takzvané organizované létání, to znamená, víme třeba, že 3 hodiny denně tam bude jakoby větší provoz, potom ten místní provoz na té základně utichne a pak už je to třeba o tom, že řídíme jenom průlety těch civilních letadel naším prostorem a podobně, takže jsou ty dvě špičky denně, kdy víme, že se toho bude dít hodně a tam je to vypětí největší a potom v podstatě ten řídící už tolik vytížený není a proto si můžeme dovolit tu 24-hodinovou službu a ti řídící jsou na tom stanovišti standardně 3. Tak na jednotlivých pracovištích, kde ne všechna pracoviště musíme mít pořád otevřená, takže se vystřídají, aby si odpočali. Jaké jsou možnosti kariérního růstu? Zmínili jsme, že vlastně hodnost řídícího letového provozu začíná poměrně vysoko. Co dál? To je trošičku problém tohle řemesla, protože ve chvíli, kdy se tohle naučíte, tak není úplně v zájmu armády, aby vás posouvala moc vysoko, protože v podstatě ta odbornost je tak úzká, že vás jen tak nikdo nemůže nahradit. To znamená, ano, na tom pracovišti se roste, kariérně nastoupíte jako řídící letového provozu, potom si doplňujete jednotlivé licence, tak jak jsem říkal, na těch různých pracovištích věž, to znamená letiční služba, přibližovací služba a potom máme ještě přiblížení přesným přibližovacím radarem. Ve chvíli, kdy pozbíráte všechny tyhle ty kvalifikace, bude z vás jakoby starší řídící letového provozu, tam jdete na nadporučíka, teda na vyšší hodnost a
po nějaké době si uděláte instruktora, začnete učit ty nově příchozí a můžete dostat jakoby nějaké finanční prostředky navíc za to, že děláte jakoby šéfa té směny. Potom je další možnost, jakoby velitel, říká se toho u nás roje, protože je to odvozeno od letových jakoby funkcí, kde má pod sebou potom už v hodnosti kapitána určitou skupinu těch řídících až na náčelníka stanoviště, kde je major, a potom v podstatě nad tím už jsou pouze právě ty funkce na velitelství vzdušných sil, kterou zastávám já, nebo potom kolega, který se zabývá bezpečností, a to jsou podplukovnické hodnosti, a dál už to moc nejde. Dá se dělat toto povolání třeba do důchodu? Dá, právě vzhledem tomu, že v armádě je nastaven kariérní řád, tak je možno pro tyto specifické odbornosti vyjednávat výjimky v prodloužení té doby rozhodné, kterou my na ta místa máme. Takže v člověku, kterému právě nevadí, že bude na stejném místě po podstatě zbytek života nebo té vojenské kariéry, tak je to ideální pozice. Samozřejmě netvrdím, že se člověk jako nemůže z toho letiště někam pohnout. My jsme poskytovali od roku 2007 do roku 2011 letiční službu řízení v Kábulu, takže se nějaká skupinka našich řídících letového provozu otočila na kábulském letišti, kde to byla poměrně výzva, protože tam to byl velký mix civilního a vojenského provozu, a to taktické létání tam dávalo třeba civilním kolegům velmi zabrat, protože byli právě zvyklí na to, že všechno jde podle těch standardních postupů, jak na těch civilních letištích jsou nastavené, když to v Kábulu to bylo všechno jinak, když přilítli medevaky z bojiště a podobně, nebo právě nějaký speciální taktický let, který vezl nějaké důležité osoby a podobně, tak najednou se musí všechno odklonit, všechno musí někde vyčkávat. A přistání, potom právě taktická se strmějším stoupáním. Je tam, bylo to velmi, velmi zajímavá zkušenost, z těchto lidí jsou v dnešní době v armádě výborní instruktoři. Mluvíte o tom, jako byste tam byl? Já ne. Mě to nepotkalo, i když mě to trošku mrzí. Já ještě doplním ty možnosti vycestování pro řídící letového provozu, kde samozřejmě zmínili jsme Kábul, měli jsme Irák, kde jsme poskytovali základní výcvik iráckým řídícím letového provozu, teoretický pouze. A největší asi by možnost vycestování mají právě příslušníci CRC, to Control Reporting Center, o kterém jsme mluvili, že ve Staré Boleslavi, a tito řidiči mají stálé pozice v Německu v Judemu, a tam v podstatě dělají tu podobnou práci jako tady doma, jenom pro operační taktickou úroveň. V tuhle chvíli to znamená pro air policing ne v České republice, ale v Evropě, v celé severní Evropě s Kalkujudem. Další pozice je potom na AVAXu v Gallenkirchenu, a tam zase v podstatě podobné pozice, které obsazují, nebo stejné pozice, které obsazují na svém domovském pracovišti, tak potom obsazují na v podstatě létajícím centru řízení, řekl bych to zjednodušeně pro laika. Takže je to Boeing 707, který má radar, a z tohoto se potom poskytují ty služby tam v místě, kde je není možno poskytovat ze země. Pane podplukovníku, jak byste motivoval, případně nalákal zájemce o službu u řízení letového provozu v armádě České republiky? Je to práce specifická pro lidi, které prostě zajímá letectví. Ve chvíli, kdy vás zajímá letectví, máte i takový smysl, armádní smysl pro pořádek, chcete sloužit pro tuto zemi, je to ideální pozice pro vás. Všechny ty benefity, které jsme zmínili, které má každý voják, plus to specifické prostředí řízení letového provozu, kdy opravdu vy jste zodpovědný osobně za životy a stroje ve vzduchu, a tato výzva vás láká, prostě jste tím, koho potřebujeme. Pane podplukovníku, ještě moje jedna taková, dá se říct, soukromá otázka. Když je krásné počasí, příjemný podvečer, vysoko na nebi jsou vidět křížem krážem kondenzační čáry. Jsou to stopy našich stíhacích letadel? To nejsou. To jsou převážně 99% stopy dopravních letadel, a jsou to opravdu, tak jak jste řekl, kondenzační čáry. Je to vodní pára, nebo vodní kapři, které se vysrážely na mikročástečkách výstupních plynů z toho letadla. Nic jiného to není. A toť vše. Pro mě malé zklamání, ale a konečně vím, co to jsou za letadla.
Hostem dnešního podcastu byl podplukovník Karel Kolísek, náčelník oddělení řízení letového provozu a služeb letectva velitelství vzdušných sil. Děkuju a nashledanou. Já vám rovněž děkuji. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.